jestli dlouho vydrží v politice. No, myslím, že moc dlouho ne. Na rovinu asi proto, že já jsem člověk, který celkem brzo a nahlas říká svůj názor, což se v politice možná až tak moc nenosí. Já to dělám hlavně z toho důvodu, že nemám rád to, když se něco řeší a ty lidi se všichni dívají do země a bojí se něco říct. Tak já jsem ten, který radši něco řekne, aby se rozvinula ta debata. Mě nevadí, když mě ten můj názor někdo vyvrátí a řekne třeba, že je špatný, já to klidně jako přijmu, jo, a řeknu, že má pravdu, ale hlavně se ta debata kolem té věci nějak posune. A já si myslím, že v politice díl vydrží právě ty lidi, kteří, řekněme, spíš mlčí a potom se přikloní k nějakému tomu názoru. Já vůbec nemyslím, že je to špatně, to jsou takoví ti vytrvalí lidi, jo, kteří nejsou třeba až tak hr jako já, a takoví lidi jsou potřeba. Ale já takový asi nedokážu být a budu vždycky říkat ten svůj názor a občas se za něj i být, protože prostě neskousnu úplně každý kompromis, nějaký jo, ale ne úplně každý. No.